Přestaňme hledat Boha. Bůh nikdy nezmizel. Přestaňme hledat sebe. My jsme nikdy nezmizeli. Jediné, co je potřeba udělat, je vyjít mu vstříc. Je to podobné podobenství Platonovy jeskyni. Můžeme být v jeskyni a tvrdit, že slunce neexistuje. A věřit, že existují jen stíny, které vrhá na stěnu jeskyně zář ohně. Nebo můžeme vyjít z jeskyně a hřát se v paprstích slunce. Volba je na nás.